Nechceš za, za mnou do Ostravy někdy? Ty jo, v Ostravě jsem zrovna byl minulý týden, nebudeš tomu věřit. A myslím si, že moje roční návštěvy Ostravy jsou tím vyčerpaný. Možná návštěvy tuhle dekádu. Děkuji Jerry, už dělal kompletní design. Bráškovice, A děkuji panu Žufánkovi, že nám tady propůjčil svoje jméno, dal nám svůj kvalitní alkohol, všechny svoje láhve, nápady, limitace a všechny tyhle ty srandy. A samozřejmě ten největší dík patří vám, protože díky vám se to opět vyprodalo. I když jsme šli z 2000 lahví na 3333 lahví s vyšší cenovkou, vyšší kvalitou, i tak Jeden den a máme zakončeno pod čtyři hodiny prostě a jednoduše pryč. Všechno je prodaný. Komplet. Teď už jenom top doníčka, tak nějak třeba až do prosince. A pak ještě možná ty láhve, které už nebudou součástí téhle slíče, kusové limitace, ale budou mít na sebe to jméno těch jednotlivých top donátorů, bude to bez celého toho package. Takže, takže tak. Čili díky moc, boys, hej, to je neskutečný, protože my jsme opravdu tady šli z září, my jsme tady šli ze září, kdy, uh, kdy vlastně září jsme překonali ten šílený, šílený CZSK Hype Train rekord. A teď tady jdeme rovnou jako prostě v říjnu do dalšího rekordu, kdy jsem dostal takovýhle absolutně úžasný dárek k narozeninám. Několik úžasných darů vlastně. Ať už celá ta lesta, celá ta lesta, velká šaráda v okolo Hausovských hodinech, včetně autentického skazu až po až po z to jako šílený vyprodání a celý ten projekt Bráškovice, což je prostě krásně dopadnul, koncerty, všechno tohle, hej, velice pěkný. Byl to náročný, poslední 14 dní, bylo fakt hodně věcí a já jako se svým introvertským a spíš jako komfortní zónou, tak jsem jako byl na hodně místech myšlenkama i fyzicky na jako relativně krátkou dobu, takže doufám, že se teďko trošičku jako odpočinu a vrátím se do nějakého normálního baselineu. A každopádně děkuji moc, hej, je, to, je to, je to, šílený. Jako 27 na krku, jasně, ale není to žádný velký věk a hlavně teda jako já beru jako obrovskou výhru. Já beru jako obrovskou výhru to, že fyzicky se momentálně, vlastně teda jako bych se jako troufal tvrdit, že i psychicky se cítím asi jako před covidem. Což jako, to pomládnou o nějaký ty tři roky, to není úplně špatný, že jo, to pak ta cítka není zase tak špatná. Lukáš má stejný efekt, že jo, prostě jako najel na úplně jinakší režim, takže najednou prostě ta čtyřicítka <laughs> není zase tak děsivá, jako když se tady užíral a dělal to, co dělal, včetně chlastání a podobně. A... Takže tak, ale myslím si, že ještě do konce roku nás čeká pár zajímavých her od Avatara po Call of Duty kampaň, po Robocopa, po Alana Wake 2, na kterého se. Těším dohrání Spider-Mana a všechno tadyhle Plus samozřejmě spousta indie záležitostí, nějakých retro srandiček, nějaký hororový záležitosti, když tady máme Halloween a ještě tady máme Homeboye na dýni. A... Takže tak. Čili každopádně, mm, každopádně mám tady jako samozřejmě, hele disky jsou nějaké jako věci, které, který, disky jsou nějaké jako otázky, v mým osobním životě a v mém přístupu k té práci, k tomu, co dělám, co ještě jako potřebuji si nějakým způsobem rozhodnout nebo někam posunout a s tím způsobem to, že teď jako vlastně všechno tady z toho jako vyšlo a je to splněný, tak hele, byl to jako nějaký jako stresík a makalo se na tom jako nějakou dobu. Teď, když je to u konce, jako samozřejmě naštěstí zdárnýho, tak co teď jako, jako že já potřebuji furt něco dělat. Jinak přijdou myšlenky, jinak přijdou overthinking, jinak přijde všechno tady toho A to je stav, ve kterém já jako nechci být. Vím, že v něm nejsem dobrý a přicházejí tam potom domněnky a všechno tady z toho, kde prostě musí přijít vždycky jako zákonitě zklamání. Ale já doufám, že se mi teď podaří udržet režim, kor ještě, když se vlastně ty bude teď bude měnit ten čas, tak opravdu ať jako to, ať jdu naproti tomu, ty bude, že tady jako nebudu stávat ve tně a budu všechno stíhat a nebudou tady žádné depky. Takže to, takže tak. Ale... Myslím, myslím si, že to je docela dobře nakročený teďko. Myslím si, že to je teďko docela... Myslím si, že to je teďko docela dobře uh, nakročený. V no ohledech. A nějakým způsobem ten work-life balance teďko byl docela v pohodě. Že byly jako nějaký day offy a tohle. Ale zároveň jsem zažil nějaký věci a tohle z toho. Takže to, takže... Myslím si, jako v tadyhle v tom to režimu bych potřeboval zůstat dál, držet to takhle dál a, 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 pak jako vždycky hele to. Jo, já už jsem o tom mluvil několikrát, ale vzhledem k tomu, že už jako prostě si myslím, že jsou dobitý nějaký jako milníky na té české scéně, ať už jako co se týče toho, těch, těch LPček, tak jako samozřejmě tady na Twitchi. Co jsem to chtěl říct? Jo, jde jakoby už mě nejde o úplně nějaký překonávání cílů, protože vím, že tam jako ta cesta nevede, nejde mi ani o to vydělávat, vydělávat ještě nějaký jako extra a prachy, nebo nějak zvyšovat tajle stop, protože si nemyslím, že bych je jako, že bych je jako potřeboval, nebo že by, mě dělali, že by mě dělali natolik jako šťastným sami o sobě, takže to opravdu bude spíš jako o tom dělat nějaký zajímavější projekty, trošku jako vystupovat z té komfortní zóny a hlavně si více používat jako nějaký samozřejmě offy a jako akce, které slibím, na který dorazím a které jsou domluvený, tak tam opravdu jako dorazit, neřešit, neřešit ale a to bude day off nebo tady, když vědět nějaký film, nějaká premiéra, nějaký koncert, je domluvená nějaká večer v Praze, tak tam prostě kůraš, jo, to jako, to prostě posune o den, a co jako, do práce stejně, lidi tady budou, rozumíš mi, lidi tady budou, budeme tady mít zábavu a hlavně, ty budeš fresh, budeš mít nějaký nový příběhy, budeš mít nějaký nové ty, budeš mít nové zážitky, hnedka prostě se víc budeš těšit na to, že se jako vůbec dorazíš. já radši budu mít pět dobrých streamů týdně, než abych měl sedm průměrných týdně. To druhý, jak co zlíče týče ty vole, prostě toho, že hele, a co jako, že jako vole vyděláš víc a koho to mě už ne, a pak hlavně se s tím jako víc spokojený, jo, není to tvoje jediný ty to. vždycky to je jako diverzifikaci a je důležitý, opravdu důležitý, uh, pro mě, já myslím, že to funguje celá dobře, diverzifikovat svoje jako životní štěstí. Stejně jako každou dobrou investici. Když vkládáš všechno své vše životní štěstí do třeba jenom práce, tak přijde moment, kdy ti ta práce nebo přestaneš růst a najednou jako prostě ve špatný, kdy se ti nedaří v práci, tak najednou jako, že OK, všechno se hroutí. Jo. Když to dáváš třeba všechno své vše životní štěstí, diverzif, je, dáváš to do, jenom do jedné osoby, většinou třeba samozřejmě partnerky nebo partnera, tak to je taky jako tak To není úplně dobrý. Pak jako to je přesně jako, že se na to moc jako, upínáš a vlastně ty vole, to je jako otravný pro dva ve finále. Takže hele, když si to jako diverzifikuješ, že máš nějaký offstream aktivity, dokážeš si užít dayoffy, máš tady to, máš tady jako kámoše, pak zároveň si dokážeš užívat i ty streamy, dokážeš si užít nějaký progresy, ať už jenom jako v, nějakém nějakým kardiu a starání se o sebe a tohle, to všechno, dohromady se to napojí a najednou zjistíš, že jedno jestli ti je 27 nebo 24 a na to, kolik se reálně jako prostě cítíš a jak jsi s tím happy. No a v tu chvíli tyhle to Gucci. V chvíli je to Gucci, baby! Takže to je momentálně, to je momentálně můj take. A... Uh, to je momentálně můj take. Já jsem jako dostal relativně slušný odrazový můstek na fakt jako velkou sebereflexi a nějaké jako změnu trošičku životního směru, kterou jsem potřeboval už jako strašně dlouho. Už vlastně opravdu někde od toho konce covidu. Od celého toho prostě, kdy jako si myslím, že ty vole nějaký věci ty nešly úplně jako směrem, se kterým jsem byl jako happy a hlavně to bylo dlouho takový jako vztah chladnej mezi náma v tom nějaký komunikaci a sdílení ale můžeš dostat nadržku a následně to můžeš využít jako odrazový můstek pro to, aby ses jako někam posunul a zlepšil. A myslím, že to jsem jako dostal, to jsem jako opravdu jako dostal v těch předchozích měsících a krásně to jako teďko zafungovalo v tomhle tom, takže, takže měli jsme vole důležitou, důležitou promluvu s tím Riddle uh, někde na konci toho srp, na konci srpna nebo ne? No, nějaký ty dva měsíce zpátky. A od té doby jsou nějaké jako momenty, kdy samozřejmě ty jako ty nálada, tady je jako špatná nálada nebo nějaký blbej call, Převládne určitě. Ale jaký bylo do streamu, kde fakt jsem jako byl ready a byl jsem na a jsem vyčilovat, nemazat to, nevypínat to nic, switchnout hru, říct OK, dobře, v pohodě, můžeme se k tomu vrátit kdykoliv později a tohle to, nebo to. že hra, na kterou jsem se já těšil, není hra, na kterou se těšili tisíce lidí, úplně v pohodě, jo, existuje jsem si to hrát stream a dát něco prostě toho, že to je jako, hele. Ale hlavně jako, to, hlavně to jako komunikovat, ať všichni vědí, co se ti hodí hlavou a na čem jako stojí a s čím se dá makat a co, jako, jak okolo toho můžeme jako pracovat, aby to dál, tohle bylo místo, kam se rádi vracíme, všichni. Což je vždycky důležitý a vždycky to na tom funguje. Takže to, takže... S tím, s tím jsem happy, s tím, kam se posouvá. to jako samozřejmě tělesně jsem, jsem happy, s tím se dobře, když jsem někde tyhle na veřejnosti a vlastně jako hele, sedí mi hadry a tohle, so, což je prostě celý malý, ale jsem prostě dva roky, jako dva roky chodil a měl jsem třeba prostě fakt jako trému, jenom, že jsem IMAXu a byla John Wick premiéra a všude jsou okolo lidí a někdo tam chodí a podobně. Na mě to jako moc lidí a nevím, jestli jako s někým chci mluvit a zbytečně se jako vystresuješ kvůli jako ty vole, teď jsme tam byli na těch zabijácích rozkvětlýho měsíce a úplně v pohodě. Tam lidi okolo lítali, ty vole, byl tam fotograf, byli tam nějaký VIP. Mohl jsem se tam s Denisou, přišli tam ještě další, vole, dorazil tam, hezle, úplně v pohodě. Jo, fakt jako v klidu, ty vole, už jsem jako věděl, do čeho, už jsem věděl, do čeho jdu a věděl jsem, že jsem fakt jako v klidu, jestli cítím dobře ve svý vlastní kůži. Cítím, se do, cítím dobře ve vlastní kůži, jsem tam v pohodě s tím, žádný zbytečný stres, žádný tady to. Což je nice, a doufám, že jako se to bude držet prostě dál a si to jako samozřejmě vytrvat v tomhle tom a ta odměna potom přijde takhle, takže hej, takže hej, takže hej, takže tak, toť asi je jako všechno, takže. Do konce roku ještě máme nějaký hry, možná nějaký special streamy, nevím jak ten Fortnite a tohle z ale myslím si, že jako to, myslím si, že prostě v tadyhle tom jako režimu teďko pokračovat bude asi nejlepší, co můžeme udělat. A bude to dobrý. A bude to dobrý. A bude to dobrý. se zase vlastně se vybere spousta věcí a udrží se tadyhle ten momentální, řekl bych, docela dost funkční stav. Tak jo, OK boys, ale myslím si, že mám všechno. Co Space Marine, jestli vyjde Space Marine 2, bych ho určitě dal, vypadal hodně dobře no. Vypadal hodně dobře, já jsem hrál ten Bolt Gun tenhle rok a ten jsem si užil. V tom květnu, kdy to bylo. A, takže hej, dneska večer buď dám spider up, protože jako reálně jsem se ho fakt rád dohrál, ale chápu, že ten dead Signal je větší tahoun, protože sám nemusíte nic spoilerovat a hlavně je to prostě hororová záležitost, velká ještě od tvůrce Welcome to the Game, takže asi jako dáme, si dáme dead signál. Takže hej. Čečte se Craven, Craven, nebo to je Craven? Já vůbec nevím, jak se to vyslovuje podle komiksu. Není to chutíč, OK? Tam je mystery, jo. Hail to the king, baby. nuts. OK, boys, je čas na nejvíc cool outfit. Jsme ready? Gratulujeme, máš odemčenou animaci ve filmovém stylu a komiksové zvukové efekty. Let's go. Goofy ass efekty. Paralelní světy, here we go. <laughs> ну истие. и истее. Не час потирать